jsem Veronika a vítám vás u sledování pravidelného vysílání módní televize Different TV. Teplému počasí už je bohužel konec a čeká nás nemoc oblíbený podzim. Abychom si ho alespoň nějak zpříjemnili, mám pro vás novou kolekci holínek Mel, které k nám přiletěly až z Brazílie. Tak se na ně pojďme společně podívat. Prvním typem jsou tyto výrazné černé lesklé kotníkové holínky s kontrastní růžovou podrážkou a nízkým podpatkem. U horního okraje je roztomilé kovové srdíčko. Vnitřní stélka je odnímatelná a boty Mel jsou tvarově přizpůsobivé, pohodlné a samozřejmě krásně voní. Další jsou holínky Mel ve světle hnědé barvě s melírovaným podpatkem. Tyto holínky se skvěle hodí ke kalhotům nebo k džínům. Celková výška boty je 17 cm. A posledním typem těchto bot jsou extravagantní holínky ve středně šedé barvě se žlutým podpatkem. Jako další vám představím kolekci těchto originálních a stylových holínek Mel v matném provedení s uší špičkou, která vypadá luxusně a elegantně. Boty mají textilní pružnou vsadku s estetickým vzorem v modrobéžové barvě a podpatek vysoký 3 cm. Díky materiálu Melflex skvěle padnou a navíc krásně voní. Výška bot je 19 cm. Krom modré barvy je pak tento samý typ k dostání ve vínové barvě s moderním astéckým vzorem černobéžové a kaky provedení s černobéžovým vzorem. Poslední barvou této kolekce holínek je pak praktické černé provedení s astéckým vzorem černobílé barvě. Všechny boty najdete na stránce botymel.cz, tak vybírejte, ať jste připraveni do deštivého počasí a buďte different z differentfashion.cz.